Dobrý den vám všem, co jste se přišli podívat na naše projekty. Jsme žáci první základní školy v Kolíně a chodíme do 9. třídy. Já se jmenuji Gabriela Bechyňová. Já Tereza Šimečková. Já Lucie Jelínková. Já Filip Ilek. A já jsem Vojta Kutílek. Zúčastnili jsme se projektu Příběhy našich sousedů především proto, že nás velice zajímá historie, zvláště historie našeho města Kolína. A proto jsme se chtěli podívat na dějiny našeho města trochu podrobněji. A to jsme se tohle všechno, co vám teď řekneme, mohli dozvědět jen od někoho, kdo toho všeho byl součástí. Svůj příběh nám vyprávěla paní Milena Brindová, pamětnice roku 1968, která zažila okupaci Kolína doslova na vlastní kůži. Narodila se 16.12.1950 v Kolíně, ale však svoje rané dětství prožila ve Svojšicích. Později se celá rodina přestěhovala do Kolína a paní Milena začala chodit na základní školu na Zálabí. Poté na střední školu a úspěšně vystudovala a začala pracovat v podniku Tesla. Nyní se píše rok 1968. Paní Milena Brindová jde z práce přes starý most domů. Všude jsou tanky a létají letadla. Vidí ruské nápisy a všude se rusky křičí. Občas slyší náhodný výstřel a všichni se bojí. Bojí se o svůj život, protože nevědí, co je čeká. Byl to pro ní strašný zážitek. Avšak nejen pro ní, ale i pro všechny její blízké a přátelé. Tato neoprávněná invaze jí vzala také kamaráda Vladimíra Hnulíka, kterého nešťastnou náhodou postřelili v Praze u Československého rozhlasu a on zraněním podlehl. Radikálních změn si paní Milena Brindová začala všímat postupem času. Však až teď, díky svým bohatým životním zkušenostem, naplno vnímá, jak zásadně se všem lidem v Československu změnil život. Sama však vzpomíná i na spoustu dobrých věcí, které ji ovlivnily. Vystudovala školu, provdala se za pana Ivana Brindu a narodily se jí dvě dcery. Teď už je paní Milena Brindová v důchodu a je ráda, že doba komunismu skončila a nastoupila svobodná demokratická společnost. Vše vám děkujeme za pozornost.